Každý investor dělá chyby a v tomto videu bych se s vámi chtěl podělit o chyby, které jsem udělal, kolik mě stály a co jsem se z nich naučil. Jedná se o video, které váš typický influencer pravděpodobně nikdy neudělá. Na internetu se totiž ukazují většinou jen dobré výsledky. To je ale obrovská škoda, protože jsou to právě chyby, které nás při investování brzdí nejvíc. Warren Buffett to řekl nejlépe. Cituji. Pravidlo číslo 1 je nikdy nesmíte přijít o peníze. A pravidlo číslo 2 je nikdy nesmíte zapomenout na pravidlo číslo 1. A proto se v tomto videu podíváme na chyby, které jsem za více než 8 let investování udělal a co jsem se z nich naučil. A na závěr jako takový bonus vám povím, jak se plánuje vyvarovat chybám v budoucnu. OK, první a pravděpodobně nejdražší chyba, kterou jsem udělal, bylo časování trhu. To v podstatě znamená, že vezmete peníze a necháte si je na bankovním účtu anebo v hotovosti a čekáte, než trhy spadnou. Tohle většinou děláte proto, abyste mohli akcie a ETF nakoupit za lepší ceny. A teoreticky to dává smysl. Nakupovat akcie a ETF, když se trhy propadnou, je všeobecně dobrý nápad. Problém je v tom, že vy nikdy nevíte, kdy nastanou pády na trzích. A je možné, že budete čekat klidně i několik let. A za těch několik let mohou trhy vzrůst třeba o 100%. Takže když potom nastane krize a trhy klesnou třeba o 30%, budete pořád ty akcie a ETF nakupovat dráž, než kdybyste je koupili rovnou před těmi několika lety. Navíc, když čekáte, nedostáváte žádné dividendy. A v letech 1930 až 2022 představovaly dividendy 41% celkové návratnosti indexu S&P 500. A když je od roku 2000 tohle procento výrazně nižší než dříve, i těch 20% není zanedbatelný. A další problém při časování trhu je, že ani zdaleka není jisté, že dokážete trh správně odhadnout a nakoupit akcie, když se trh propadne. Představte si třeba koronavirovou krizi. Když trhy padají, tak většinou existuje nějaký reálný důvod a obava. Není to prostě jen tak, že už šli dlouho nahoru. A vzpomeňte si na tu dobu. Svět byl v lockdownu, ekonomiky se zastavily, netušili jsme, jestli nás covid všechny nezabije a akcie spadly o 30%. Budete v tu chvíli dostatečně odolní na to, abyste ty akcie reálně nakoupili, anebo si budete říkat, ono to ještě spadne o dalších 20%. Nakoupit přesně na dně propadu s největší pravděpodobností prostě nedokážete. A akciové trhy dokážou vystřelit nahoru rychleji, než si myslíte. Osobně jsem si to vyzkoušel na vlastní kůži a v roce 2016 a 2017 jsem si říkal, že ty akcie vzrostly o tolik procent, že pád už musí být někde za rohem. Ten pád ale pořád nepřicházel. Trhy prostě dál rostly. A třeba index S&P 500 už nikdy v budoucnu neklesl na úrovně, na kterých byl v těchto letech. A to i přesto, že tu v roce 2022 nastal velký pád při koronavirové krizi. Tato chyba byla jednoznačně nejdražší a pravděpodobně mě stála asi 500 000 korun v ušlých ziscích. Další chyba, kterou jsem udělal, bylo investování do společností, kterým jsem 100% nerozuměl. Pokud totiž nerozumíte společnosti do detailu, koledujete si o velký problém. Vyzkoušel jsem si to na vlastní kůži, například u akcí Katapult, kde jsem slepě věřil managementu společnosti ohledně odhadů, kde společnost bude za několik let. Tato společnost šla na burzu v období spekmánie, takže existovalo spoustu akcí, které insideri chtěli prodat. A čísla u této společnosti vypadaly na první pohled dobře. Ta společnost rostla velmi rychlým tempem a dokonce, na rozdíl od ostatních speků, byla profitabilní. Problém je v tom, že management společnosti moc dobře ví, jak si zajistit co možná nejvyšší valuaci. A to je tak, že na tu burzu půjdete v období, kdy ta čísla vypadají co možná nejlépe. A i proto se dnes snažím vyhýbat společnostem, které nově vstupují na burzu. Tohle ale u akcí Katapult nebyl ten největší problém. Ten největší problém byl to, že jsem té společnosti nerozuměl dostatečně dobře na to, abych do ní mohl investovat. A v kombinaci s managementem, který akcionářům nasliboval všechno možné, se jednalo o chybu, která mě v přepočtu stála asi 44 tisíc korun. Další chyba, kterou jsem udělal, byla investování do čínských akcí a špatné zhodnocení rizika, které plyne z čínského režimu. A z toho, že si tam čínská komunistická strana může dělat prakticky co chce. Samozřejmě, že jsem věděl, že existuje zvýšené riziko. A i s tím jsem ty akcie kupoval. Nicméně až po čase mi došlo, že to riziko je pravděpodobně větší, než jsem si původně myslel. Při investování se totiž dá riziko definovat jako možnost permanentní ztráty peněz. To se může stát například tak, že společnost zkrachuje, anebo že se jejich podnikání nebude dlouhodobě dařit. To ale není vše. Mohou také nastat regulace, které výrazně ovlivní podnikání a profitabilitu společnosti. Celkově klesla cena akcí JD a Alibaby opravdu drasticky. A na svých pozicích jsem přibližně 82 tisíc korun v mínusu. A tato chyba mě naučila být opatrnější k regulaci a k zemi, ze které společnost pochází. I když čínské společnosti momentálně vypadají velmi zajímavě, co se týče fundamentů společnosti,
Riziko toho, že čínský režim změní podmínky, je opravdu vysoké. OK, další chyba, kterou jsem dělal poměrně často, je, že jsem nebral v potaz takzvaný opportunity cost, neboli cena obětované příležitosti. Když totiž koupíte akcie jedné společnosti, už za ty peníze nemůžete koupit akcie druhé společnosti. Což zní docela očividně, má to ale jednu zajímavou implikaci. Pokud už máte 20 akcí v portfoliu a chystáte se přidat další, důležitá otázka zní, v čem je tato akcie lepší než ta nejlepší akcie, kterou v portfoliu momentálně máte. Popřípadě v čem je lepší oproti nákupu akcí Berkshire Hathaway a nebo ETF kopírující index S&P 500. Pokud ta společnost není lepší nebo alespoň stejně dobrá, tak s největší pravděpodobností nedává smysl tyto akcie překupovat. Naopak, pokud je lepší, tak možná dává smysl prodat některou z pozic a přesunout ty peníze do této společnosti. Argument pro přidání této akcie do portfolia může být samozřejmě diverzifikace. A částečně souhlasím, že dává smysl mít v portfoliu více akcí. Nic se ale nemá přehánět. A pokud akcie představuje třeba jen 0,5%, je velká otázka, zda vůbec stojí za čas strávený analýzou a sledováním této společnosti. Další chyba, kterou jsem dělal, bylo nedostatečné soustředění se na kvalitu a konkurenční výhodu společnosti. Dnes už chci investovat do společností, u kterých si dokážu představit, kde budou za 5 let, jaké bude jejich postavení na trhu oproti konkurenci a zda jejich konkurenční výhoda bude pořád fungovat. Dříve jsem byl ochotný nakoupit společnost bez konkurenční výhody a stačilo mi, že se obchoduje za zajímavou valuaci. Jak ale říká Warren Buffett, je mnohem lepší kupovat skvělý podnik za rozumnou cenu, než průměrný podnik za skvělou cenu. Zhodnotit konkurenční výhodu a odhadnout, kde bude společnost za 5 let, není vůbec jednoduché. Aby to bylo ještě složitější, tyhle kvalitní společnosti se většinou obchodují za poměrně vysokou valuaci. Při investování chceme najít tu situaci, kdy ceny těchto kvalitních společností klesnou kvůli nějakým krátkodobým obavám, které nebudou mít reálný vliv na fungování a konkurenční výhodu této společnosti. Tyto situace ale nenastávají často. A kolikrát je opravdu složité odlišit, co je jenom krátkodobá zpráva a co bude mít opravdu vliv na podnikání společnosti. Například cena akcí společnosti Alphabet klesla kvůli obavám ohledně AI a jejich dopadů na vyhledávání. Jedná se pouze o krátkodobou zprávu anebo o něco, co reálně může ovlivnit podnikání této společnosti. No myslím si, že je to mix obojího. Umělá inteligence opravdu může mít dopad na to, jak lidé budou vyhledávat. Otázka je, jak velký tento dopad bude. OK, další chyba, kterou jsem udělal, bylo nepřikupování akcie společnosti Meta, když byla úplně na dně. Pamatuji si to jako včera. Akcie společnosti Meta jsem v roce 2022 postupně přikupoval. S tím, jak cena klesala, jsem nakupoval víc a víc. Díval jsem se na sociální sítě, které společnost vlastní a provozuje a byl jsem přesvědčený, že v dohledné době nikam neodejdou a budou pro společnost dál tisknout peníze. Velké obavy jsem ale měl z managementu společnosti. Mark Zuckerberg si totiž se společností může dělat prakticky co chce. A kdykoliv se tedy může rozhodnout vzít veškeré zisky této společnosti a nalít je do vývoje Metaverse. Tato věc mě odradila od dalšího přikupování akcí. A když jsem na těchto akcích vydělal momentálně asi 300 000 korun, mohl jsem vydělat víc, kdybych zachoval chladnou hlavu a přikupoval ještě agresivněji. Odnesl jsem si z toho cennou lekci. Když vidíte výbornou příležitost, kde je riziko ztráty peněz velmi nízké, dává smysl po této příležitosti jít agresivně. Tyto příležitosti jsou skvělý způsob, jak vybudovat bohatství. A jde to ruku v ruce s tím, že se musíte naučit neklást takový důraz na zprávy a komentáře ostatních. Když jsem začínal investovat, sledoval jsem televizi a experty, kteří tvrdili, že ví, kdy nastane pád na trzích a že příští rok bude recese. Když jdou akcie dolů, lidé v televizi a na internetu se snaží najít důvody, proč tomu tak je. A garantuji vám, že nějaké důvody najdou, i když ten reálný pokles na ceně může být neopodstatněný. Za ty roky jsem se naučil brát zprávy a experty s trochou odstupu. A vždy, když se objeví nějaká zpráva ohledně společnosti, ptám se sám sebe, jak velký bude mít tato zpráva vliv na budoucí zisky této společnosti. Protože v krátkodobém horizontu budou ceny akcí lítat nahoru a dolů. V dlouhodobém horizontu ale budou záležet především na ziscích společností. Pokud porostou zisky, poroste i cena akcí. OK, další chyba, kterou jsem udělal, bylo placení šílených poplatků. Můj první broker umožňoval nákup akcí pouze fyzicky, takže si prostě přijdete na pobočku a řeknete jim, že chcete nakoupit nějaké akcie. Brzy jsem si ale všiml, že FIO Broker má mnohem lepší poplatky, takže jsem se rozhodl přejít tam. Potom jsem se začal zajímat o to, kolik vlastně platím u FIA za nákup akcí a nejenže ten poplatek za obchodování byl obrovský,
ten poplatek za měnovou konverzi byl ještě horší. Banky mají totiž většinou poměrně nevýhodné kurzy a převod měn vás může stát klidně několik procent. Ono se to nezdá, ale tyhle poplatky se velmi rychle nasčítají. A proto jsem se brzy začal zajímat o bezpoplatkové broukry a o to, jak co nejvíce ušetřit na poplatcích. Na měnové konverzi se dá poměrně dobře ušetřit pomocí aplikací jako Revolut, kde zaplatíte 0,2% poplatek ve spreadu. Jen jediný broker na českém trhu vám dokáže nabídnout lepší poplatek za směnu. Je to Trading212, kde platíte pouze 0,15%. Mimochodem, v popisku najdete affiliate odkazy na všechny brokery, které používám. A pokud vás zajímá podrobnější srovnání, můžete mrknout na tohle video, kde se na brokery dívám více dopodrobna. Nicméně, přesně z těchto důvodů mi moc nedávají smysl platformy jako Portu, kde platíte poměrně vysoký poplatek každý rok. A ono se to nezdá, ale při složeném úročení vám 1 nebo třeba 0,5% udělá za 30 anebo 40 let obrovský rozdíl. Všeobecně bych tedy svému mladšímu já doporučil, ať se nesnaží časovat trh, ať nedává takový důraz na poslouchání expertů, dává si pozor na poplatky, které zaplatí, a také na to, zda společnosti, do které investuje, opravdu rozumí. Management společnosti je důležitější, než se na první pohled může zdát. A kvalitní společnosti za rozumnou cenu jsou většinou docela dobrá volba. Dávejte si ale pozor na regulace a všeobecně rizika investování do dané společnosti. Chybami se zlepšujeme a je prakticky nemožné se jim kompletně vyhnout. Je jen otázka času, kde nějakou chybu uděláte a jak se z ní poučíte. Možná vypadá až strašidelně, kolik peněz jsem na některých chybách prodělal. Realita je ale taková, že jedno dobré rozhodnutí mi vydělalo mnohem více peněz, než všechny chyby, které jsem v tomto videu zmiňoval dohromady. A na závěr, jak se snažím vyhnout chybám, které bych v budoucnu mohl udělat? No, pořád se vzdělávám a snažím se nebýt úplný idiot. Snažím se být k sobě co možná nejupřímnější a přiznat se, že třeba něčemu nerozumím. Při investování je totiž důležité dát ego stranou a přiznat si, že prostě nevíte všechno. Kompletně se vyvarovat chybám je ale velmi těžké. Všeobecně si myslím, že se vyplatí držet se toho, co vím a čemu rozumím. A pokud na něco nejsem expert, anebo tomu úplně nerozumím, raději jít dál a celé to ignorovat. Na akciovém trhu jsou tisíce společností a navíc máme k dispozici ETF. Nic nás netlačí k tomu, abychom investovali do něčeho, čemu 100% nerozumíme. Takže tak. Trading212 pořád dává novým uživatelům akcie zdarma v hodnotě až do 100 eur, takže si je běžte vyzvednout a dejte mi vědět, jakou jste dostali. Like a sdílení tohoto videa mi pomůže dostat ho k více lidem. A na oplátku tady máte citaci od Warrena Buffetta, která zní: všichni děláme chyby. Pokud nedokážete dělat chyby, nemůžete dělat rozhodnutí. Sám jsem udělal spoustu větších chyb. Díky moc všem Patreonům a členům na YouTube za podporu a uvidíme se příště.